Kan kita program tadi belum jadi kata terakhir kita maaf dan kita tuh mesti dari sosial sosmednya di bawahnya lalu sampai di Ona hlídá přítele. Ona musí oba vlastně jako... Ještě jednou, ale že přátelé prej mi nebylo slyšet, začínají dětské soutěže a začíná dítě a pes do 9 let. Takže kdybyste nastoupili... Teda, ale vy vůbec nezvládnete. Tak ještě jednou vážení přátelé, začínají dětské soutěže do kruhu číslo 6, dítě a pes do 9 let a pak postupují ty junior handlingy. První i druhá skupina. Velmi temperamentní, s bohatou srstí. Na stůl, na stůl. Sem. Ježiš, ty jsi šídlo. Jo. Výborná stavba těla. Stůj. Stůj. Korektní fyzická hlava. No, nutně potřebuje ring drezuru a vykřičník. Jinak vás budeme honit, nerozumíš, jak na je to moc hezké. Je to krásná fenka, dobře stavěná, není to žádný činčítko, přitom není veliká, je to dobrý, jenom to musíte ukáznit a nebo uběhat. Jo, víte, kolik vyhrává. No to já nevím, ale tam nevidím nic moc. Jo, to tady ne. Výborná. No pojď. No se. Pojď. Pojď. Jich chtěl. Dobrá truky. Atmosféru okolo finálového kruhu dokážu udělat jenom s váma. Takže doufám, že s váma může počítat. Může s váma počítat, prosím vás. Takže vám moc krát děkuji. Napřed mi dovolte, abych představila naše pány posuzovatele a dámy posuzovatelky, kteří se vám celý dnešní den věnovali. Prostě je horko, ano, je horko. Ale vydrželi jsme to všichni, doufám, že to vydrží i naši pejskové a doufám, že to vydrží do závěrečných soutěží i naši posuzovatele. Takže napřed představím naše dámy.
paní Vladimíra Tichá. Dobrý den. A paní Inžinka Košťálová. Dobrý den. A dále máme tu báječnou možnost tady uvítat pana Hořáka, pana Adulta, pana Havelku a pana Vondrouše. Dobrý den. Takže první dvě šikovné děti už jsou tady. A ještě nám chybí jeden mladý pán. Sisi, ke mně. Soutěžící a pešte strašně dvoje, budou opravdoví vystavovatelé a budeme je potkávat ve finálových kruzích. Kde... Pomalu. Ale Venťo, běž takhle. Tady... Pomalu. Tady to bylo opravdu velkým pokusem. A připraví se prosím mladý vystavovatel první kategorie, první až třetí místo. A je to Hančová Kristýna, Panochová Karolína a Přísková Šárka. Ano, i tohle se stává. Pejsek prostě byl hodně temperamentní. Kolínko to odneslo, ale já si myslím, že náplast na kolínko bude sladká. Nejsem dá, tak se to zahojí. Takže na třetím místě slečna s bolovým kolínkem a flet. Na druhém místě mladý muž a australský teriér. A první místo a velký potlesk mladá dáma a její čínský kopalatý pes. Gratulujeme. A je to první z mnoha fotografií dnešního odpoledne. Takže ještě, takže děkujeme dětem a jim pejskům. Prosíme technické zázemí dětem, pojďte jim pomoct se sbírat vzary. A prosila bych potlesk pro tři finalistky. Jsou to děvčata, která se svými pejsky probojovala do nejužšího finále. Víte dobře, že dnes tady probíhaly již předkola junior handlingu. Takže mladá dáma a její Amerika Vavrušková, Andrea Žebrová a Linda Procházková. Napřed bude fotografování mladší kategorie. Takže Lucie Vavrušková nastoupila s americkým staffordshirským bulteriérem, Andrea Žebrová s německým špicem a s bernským staffordshirským Linda Procházková. Co? No to příště nesmíš bolet. Vidíš tu ta holkička taky s tím pejskem taky upadla, bolela a byla to sledně. Chceš brečet? To řeknu aj. Takže nejtěžší figura dnešního dne, osmička, přátelé. Osmička to snad není ani figura, to už je opravdu, to už je fantazie. Kdo zvládne osmičku se svým pejskem, musí vlastně svou... ...vědní pejska vystavu postoji. A můžete vyrazit, takže zase osmička začíná vpravo. Dospělí handleři, dospělí vystavovatel. Já bych se nám tady předvést flet, Code Retriever a čínský chochlatý pejsek. S Dominikou a s Michailou. Časem dní výstavního dne, teda ve finálovém kruhu výstavního. Takže retriever a čínský chocholatý pes. No,
těchto dvou účastnic může vyhrát samozřejmě jenom jedna. A na paní Jindře Košťálové bude, aby rozhodla, který... Takže bylo to těžké, Alenka tvrdí, že čínský chochlatý pes a jeho panička měli naprosto krásnou harmonický soulad předvedení, ale profesionálnější předvedení byl Retriever a proto dostává první místo on. Takže slečno s Retrieverem a první místo. Gratulujeme. Prosím, jděte si na... A já bych prosila, aby se v finálovém kruhu pan Hořák bude tak laskav a ujme se svého úkolu. Border Collie, Shih Tzu, Flat Coat Retriever, čínský chocholatý a ještě jednou čínský chocholatý. Takový kvalitě svých pejsků. Takže ještě, dej, pojďte. A to je brabantí. A to všechno může být to brl. Tak. Flat Goat Retriever, Cocker Spaniel, Cavalier King Charles Spaniel v barvě Tricolor, Shih Tzu, Vipet a ještě jednou čínský chocholatý pes. Chovatelská soutěž nejkrásnější pár výstavy je velice ceněná. A první místo a velký potles získává pár... Pár Shih Tzu, gratulujeme. Ostatní poděkujeme. Můžete prosím odcházet tamtou stranou. Velká gratulace pro vítězné páry. Děkujeme panu Hořákovi. A prosila bych, aby se připravili chovatelské skupiny. Chovatelské skupiny, ano. Mělo by to být český horský pes. Bernský salašnický a čínský chocholatý pes. Měli bychom mít tady tři chovatelské skupiny. Český horský pes, bernský salašnický a čínský chocholatý. Jednoho chovatele nebo jednoho majitele. Ale musí mít jedno stejné příjmení, to znamená, že jejich chovatelská stanice musí být totožná. A hlavně musí v té skupině být zástupci více od chovu. Kryteříci, kteří budou soutěžit v memoriálu paní Mulačové. Kryteříci a Pinčové, prosím, se připraví do soutěže memoriál paní Mulačové. To bylo za celý týden. Ty vaši tipsy, gratulujeme. Na druhý jsou na ty Číňany. Číňani jsou blahopřejeme a do kruhu můžeš jiný pozice. Nastupují ti nejmenší z nejmenších. Pražští krysaříci. Jsou to vítězové svých tříd a poprosíme pana Hořáka, aby byl tak laskav a vybral jednoho jediného, který vyhraje letošní pohár, letošní memoriál paní Mulačové. No, máme tady vítězové tříd. Tento memoriál paní Mulačové je vyhlášen pro krysaříky i pro pinče, ale bohužel plemeno pinč se letos nezúčastnilo. Můj výběr odůvodňuje tím, že tento pejsek má nejlepší ocas. Nevím, jak si to přeberete, přátelé, ale já jsem přesvědčená, že je to tím, že pejsek nemá kupírovaný ocásek a nese ho naprosto dokonale a suverénně. Takže suverenita tohoto pražského krysaříka mu vybojovala pohár a první místo memoriálu paní Mulačové.
Já bych prosila, aby se do kruhu dostavili všichni psi a fenky plemene Cavalier King Charles Španěl, kteří obdrželi buď titul krajský vítěz, anebo vítěz třídy. Měl by to být štěně, dorost, třída mladých, ve všech barevných varietách, prosím, pejsky i fenky, pojďte sem. Půjdou pejskovské. A byl to jeden ze zakládajících členů. Vám poslední. Vám poděkuji. Vy se můžete vzdálit. A prosila bych, aby nastoupili tenky, plemene Cavalier King Charles Španěl. A je barevný varietá. Barevná varieta Tricolor. Vyhrála veteránka v barvě Blenheim a krajský vítěz v barvě Tricolor. Můžete si prosím postoupit té jedničce. A teď mi dovolte, abych sem pozvala do finálového kruhu Alenu Krejčovou, Miroslava Šefla a Markétu Harantovou. Alena Krejčová, Miroslav Šefl a Markéta Harantová. Bych prosila, pojďte sem do kruhu. Rokycanské výstavy, přátelé. Celý den tady byly rozloženy agilitické překážky a pomáhali a radili, vybrali v podstatě tři nejúspěšnější závodníky. Máme je tady. Měla by to být Alena Krejčová ze Šeldy, Miroslav Šefl, Border Collie a Markéta Harantová s peruánským naháčem. Border Collie je, Sheltie je, a ještě peruánský naháč, prosím. Máme peruánského naháče. Jo. Napsáno, nejvíce se mi líbí pes číslo a měli jste doplnit to číslo a měli jste ho odevzdat. Patrně to někdo špatně pochopil, protože jedno číslo dostalo 240 hlasů. Tak tolik tady nebylo ani přihlášených vystavovatelů. Takže není možné, aby jeden člověk hodil 240 hlasů svému psu do osudí. Takže toto číslo jsme anulovali, protože to opravdu se nám nezdálo být normální. A obrovským nasazením ze 630 body se do ceny diváka a na první místo probojovalo pořadové číslo 190. Měl by to být Jezevčík, prosím. Jezevčík číslo 190. Jezevčík je bedně. Dostal v regulérní soutěži cenu diváka. Jezevčík je bedně, ale 190 přišlo. Prosím, gratulujeme. Ano, tak Anička Čechová vyžaduje, aby pan 190 přivedl pejska. Nestačí jenom ta cedule na nohavici. Číslo pro vstup v roce 2015. Pozor, to je důležitá výstava, protože ta výstava bude 50, a to pro 50. ročník. Takže vylosované číslo bude mít vstup na příští rok zdarma. Běžně se tady losuje tím způsobem, že máme tady zástupce třeba města Rokycan. Paní místostarostka, není tady, prosím? Není, tak. Dobře, takže vidím, že Jana se ujeme toho krásného losování. Bude mít určitě šťastnou ruku a vytáhne svoje vlastní číslo. Tak je to báječný, ano, výborně, tak. A máme to. Číslo 5. Číslo 5, přátelé. Číslo 5 bude mít příští rok vstup zdarma. Ta inženýrka Kočnerová, no, teď vyhrála s tou holkou junior handling a teď vyhrála po třetí. No, měla oba. Takže děkujeme. Byli tady jenom dva a oba vám. Jinak všechny pejskové jako chlapy, kteří obdrželi zadání pančin. Taky ta Inu. A ještě prosím, štěňátka, prosím, pojďte do kruhu. Nejlepší štěně, napřed pejsci, potom fenky a pan adult bude tak laskav a posoudí, která, že všichni štěňátka, která obdržela titul Velmi nadějný jedna, jsou v kruhu a připraví se ke vstupu do kruhu.
dejte rychle nějaký vlek, máme. Uší výběr. Do ušího výběru se dostává. Tibetská doga, černý mops. Hlavně, aby to vysvětlí. Kdo odchází, tak neodchází s prázdnýma rukama, přátelé. Velmi nadějný jedna, i když se nepropracuje, do úplného finále dostává pohár. A velkou gratulaci. Ty čísla bych potřeboval. Ten mopsík tam nejde vidět. 256. A druhý? Pejte, kdy počká, prosím, neodcházejte nikam daleko, poprosím Fenky. Takže Cavalier King Charles Španěl, Boxer, Chihuahua, Akita Inu, český horský pes. Pojďte, prosím, do kruhu, ty dlouho nohy, prosím, kolej, můžete. Kolí je Jack Russell Terrier, bernský selašický pes a yorkšírský terrier. A velký potlesk, prosím, pro nadějné Benky různých ras. Přátelé, vy to ale nekačíte s tím. Prosím, vy už s tou čivavou nechoďte tím. A tak, jak jste si stoupci, pak fajnci, stejným postupem učí pan Hořák. Vždycky dopředu, ano, výborně. Fekí. Ještě prosím švýcarského ovčáka Hořák. Bernského salašnického, švýcarského ovčáka a afgánského chrta. Ostatní děkuje, vyzvedněte si poháry, prosím, neodcházejte, poháry si vyzvedněte. První místo bílý švýcarský ovčák. Druhý se pojďte pro poháry. Zatím se postavte na stranu. Počkejte bokem, ještě do tebe a slanečkou. Tak, afgánský chrc a bernský selašický pes si vyzvednou poháry, švýcarský ovčák počká a nastupují Fenky, třída dorost, ocenění velmi nadějná jedna. Prosila bych, nastupte si napřed s pejskama, který mají dlouhý nohy, prosím, prostě nepůjďte. Chodský pes, bernský selašický, retriever, Sheltie, Shih Tzu, Cavalier King Charles Španěl, Boston Terrier, Špic, čínský chocholatý pes, Chihuahua krátkosrstá. Ještě někdo, prosím, ještě někdo má Fenku ze třídy dorostu, oceněnou velmi nadějná jedna. Takže děvčata, máme seřad nejkrásnější dorostence dnešní výstavy. Je to velká krása. Dofotí dorostňáci. Napřed bych prosila, kdyby šli nohetí pejskové, kterým to hodně běhá. Čínský chocholatý pes. Španěl 8,5. Malý špic 9,5. Sheltie je 11 let. Australský terier 12 let. Čínský chocholatý pes 12 let. Čínský chocholatý pes 12 let. To 9,5 let. Takže všechny veterány srdečně vítám v závěrečném všího výběru. Byla vybrána kanárská doga, čínský chocholatý pes. Fenka Richbecka, pejsci, potom Fenky. Všichni, kteří dostali ve třídě mladých známku výborná jedna vítěz třídy, prosím, připravte se. Napřed psy, jako samci, pak Fenky. Dlouhonohé pejsky bych prosila do... No.
vydávala. Ještě už tady jste všichni dobře víte, že velká a... Libecká noga. Zlatý retriever. Český horký pes. Považuje za naprosto jedinečné a úžasné. Lepší než kdyby tam seděla na divaně. Tomáš horký, který jinak zapomněl. Půjdou všichni vítězové jednotlivých kol, takže kdo vyhrál nejlepší štěně, nejlepší dorost, kdo vyhraje nejlepšího mladého, kdo vyhraje dospělých psů, tak neodcházejte daleko a půjdete ještě jednou, tentokrát o absolutního vítěze rokycanské výstavy. Se prosím dopředu bych prosila takový ty, který tam hodně běhá, který jsou rychlí. To znamená, ano, výbaráci. Možná vypad by úplně první. Takže prosím, připravte se. Máme napsané a máme vybráno. No to je? Počká ve stínu. Vyber. Rodéský Ridgeback. Zlatý Retriever. Americký Stafford. Samojed. Knírač barvím pepř a sůl. Skotský ovčák, bernský salašinský pes, chodský pes, kavalírský čár španěl, japančin, hrubosický jezevčík, německý špic, čínský chocholatý pes, hrubosrstý jezevčík trpasličí, anglický cocker španěl, hladkosrstý jezevčík, cavalry king charles španěl, hladkosrstý fox terrier a west highland white terrier. A kruh nám uzavírají nejmenší, lovosrstá čivava, pražský krysařík, yorkshireský terrier, maltéský psík, hladkosrstá čivava a bruselský gryfonek. A máme kruh uzavřen. Sledujete výběr pana Vondrouše z těch nejlepších mladých fenek, které dnes byly oceněny známkou Výborná jedna, vítěz třídy mladých. Fenky již vyhrály své třídy a teď pan Vondrouš vybere tu, která ho nejvíc osloví a která pak bude soutěžit s kavalírským čárem španělem u první místo nejkrásnějšího mladého jedince Rokyca. A blízký vítěz. To znamená, že vyhráli svoji třídu a pak ještě soutěžili mezi třídou otevřenou vítězů o titul krajský vítěz. A prosím psy jako chlapy, aby se připravili. Takže do užšího výběru pan Vondrouš posílá. Takže do užšího výběru velký černý knírač,
skotský ovčák, bernský salašnický, skotský pes. A děkujeme ostatním. Paní byla schovaná někde. Děkujeme. Pojď a jdeme. A sledujete.